Já vás vítám u mého třetího videa z řady, počkat, jaké z řady? No prostě z řady Lego Piráti z Karibiku. Ano, je to tak, Lego Piráti z Karibiku. Možná to někdo znáte, možná to někdo máte. A možná příště se mnou tady i někdo bude. Možná, to neslibuju. Ale myslím, že bude. What the fuck? Lol. Ne, to je hot. Já chci nasednout. What the fuck? OMG. To je úplně blbej osel. Toto sakra. Teď to bro. What the? Konečně. Asi polovina videa bude o tomto. Šiterko. No, I'm not. Au. To je lepší. A mám klasický ovládání, kromě klasického ovladače. Nemám ovladač jakoby normální ovladač jako myš, ale mám, what the fuck, jdeme sbírat, oh yeah. Oh, prášulky, what the fuck. Omlouvám se za pár lagů, to snad omluvíte. A za horší grafiku, protože jinak by asi tohle všechno bylo tmavý. Totálně všechno. Říkám vám, to nezkoušejte prostě, what? OMG. Blbej vosel. Chytni se, no to je lepší. Pardon. Shit. Jak to, že to netáhne, idiot? Jo, aha. Husí, ten jsem ještě nebyl. A za fuck. Jsme kovaříček. Toho si asi všímat nebudete, někdo to znáte, snad možná jo. Tohle je na takového jakoby malého chlápka, jestli znáte ten film v prvním díle, nebo druhém, nebo třetím, jak tam vystřelil a odletěl někam do pytle. Totálně. Bam! Ty šmejde, ty jsi mi to ukrát, ty svině malá. A ta. I tamhle to. Teďko moc nemluvím, protože se soustředím. Pada. To je lepší. Ty smrde. No to je lepší. Já bych to viděl takových 15 minut. Trochu to teďko netmavý, to snad nebude vadit. Nebo asi jo. Omlouvám se, jinak kdybych to dal tak světlý, tak všude takový zrníčka. What? Tohle jsem. What the fuck? Haha! Ty vole. Jack Sparrow! What? Když ho malem vykastroval. Jack Sparrow! What the fuck? Cip. Jde o to, že mačkáte jak idioti. Abyste toho idiota hitli. Jo, hitli jsme ho, parchanta. No! Ty sviňar. Ty čkoukáv. Tohle snad znáte Aha! Tak v tom je ten parchant. Nahoře. Já dělám, že vás neslyším, no protože vás vlastně ani... To je hajzo. Ty sviňáku, pojď sem. Já tě zabiju. Cipni. Ne, cipni. Ne, ty čupko. Cipni. Set story, bro.
Šťotka! Bea, what the fuck? Já tě hitnu, ty sviňare. Yes! Yes, I do this. Yes, I do this! Bam! Ty chcípneš. Chcípni, ty sviňoško. Oh my god. God. Bam! Bam! Jupi. Sad story, bro. Sad story, bro. Sad story, bro. Já tě chci hitnout, ty sviňárko. Oh yeah! Konečně. Ojkys. Já se podívám, jak dlouho nadáváme. 6 minut. Já to vidím tak na 15. Já bych ještě rozjel jednu sérii na mobilu, jmenovalo by se to Survival blbůstky. Mohli byste mi pod videa psát, jaký survival blbosti bez peněz? What the fuck? Počkat. To se musí napravit. Ono mi to většinou spadlo, šviňar. No to je jedno. To snad omluvíte. To už není tak dobrý notebook, prostě klasika herní už je prostě starý. No a teď mi kamarád píše, že bude mít novej. Oh yeah. Takže možná u něj taky něco bude, možná Minecraft, možná něco, nějaký Lego. A heleme se, já jsem mu odepsal, že možná u něj bude video a on mi odepsal, že má ještě PlayStation, takže možná bude ještě video dneska u něj. No tak, snad jste to neslyšeli, to nám vadit nebude. Snad. Sad story, bro. Kolik? Heleme se, kamarád mi píše, jestli natáčí, tak já mu odepíšu, tomu odepíšeme. Pozdrav do videa. Tečka. XTD. Fakt. Já se potřebuju zabít, protože... Oh my god. Ty vole. What? Počkat, já mu ještě... No, já mu pošlu ještě jednou smajlíka. What the fuck? Tak tomu pošlem. To bude čumět. Ne. No to je lepší. Ne, já jsem idiot. Vem to. To je lepší. Hustý! Jak to dělá? Krutý, to je hustý! What the fuck? Oh my god! My budeme mít pes! Oh my god! Tedy what the fuck bliká červeně. Oh my god! Jsme blikající pes! Party dogs! Party dogs! Oh yeah! Bam! Španí, sviňárka. Tlačítko 10? Žuby? Sad story, bro!
What? Pardon. To si taky udělám, to jsem taky chtěl udělat. Minule v jednom videu jsem to už dělal, který se mi nepovedlo. Blbej Fraps. Prostě Fraps no forever. Prostě Fraps má zlobě. Frapsíku, proč ma to děláš, ty sviňar? No, to jste snad neslyšeli. Snad. Neříkám, že jste to slyšeli. Ne, kecám. Už to vím, že jste to slyšeli. Tak moment, jestliže tady je jedna, tak kde je to další? OMG. Speedway! Tady je! Bam! Yes! Máme lodičku! Jo, to jsem vám neřekl, jsou tu lodičky. To je něco jako v Jurassic World. Takový ty kokotince. Já se podívám, jak dlouho nahráváme, 11 minut. Tak já si ještě na chvilku budu házet, zkusím udělat další. Teď to dobrá, teď to dobrá. Bam. Nejlepší doby. Lidi, radím vám, nejlepší. What the fuck? Oh my god, what? To postavíme, toto postavíme. Kostlivcou stopánkom! Yeah! Kostlivcovi a stopánkovi. Teď se to chvilku hejbalo, to snad vadit nebude. No. Nevím to jistě. Yeah! Set story, bro! Set story, bro! Snad nekopíruju, nekopíruju. Nekopírám. Shit. To je lepší. Prášky! Prášky! Já tam chci. Set story, bro. Ne. OMG. Já tady budu běhat se psem. Bam. Budeme se tady zabít. What? Jsem zabijákový a zvěrat. OMG. Hrabom. Piachy. Mami, sakra mi vyluxovala účet. No. What the fuck? Jde. Jo, hele, what? Ta fouck. Já o tom vím. Ma to nemusíš písat. Snad jste to neslyšeli, nebo to slyšíte, bohužel. Je to pes, ne tenhle teda, což by mě celkem překvapilo, že by to vydávalo Lego zvuky, what? No tak já to vidím, že za minutu budeme končit, takže si to naposled ještě ne, tak ještě nebudeme končit. Já tady si zajezdím na sudu. What the fuck? OMG, sud. Já mám sud. Jak dlouho nahráváme? Já končit ještě nebudu. Já si tu... No! Ty vole.
Já to vidím, že asi se tady rozloučíme. Byl bych rád, kdybyste mé video ohodnotili lajkem či dislikem. Jestli se vám nebude líbit, odběrem, ale byl bych rád i zhlédnutím. Čau!